Nikdo je rád, že nad námi bdí a nedá na ně dopustit. Nikdo je zatvrzele proti a nemůže se z jejich přítomností smířit. Jsou totiž zkrátka všude. Řeči je o bezpečnostních kamerách. Budete-li pozorní, zjistíte, že vás provází tekřka na každém kroku. Přímo vyštětí je těchto kamerových bodů 14. Dalších pět bylo nově instalováno na Hněvickém parkovišti. A v roce 2013 proběhla ve městě rekonstrukce kamerového systému, který už nesplňoval podmínky, jenž vyžaduje zákon na ochranu údajů. To znamená, že byla vytvořena decentralizovaná síť, to znamená, že nelze žádným způsobem se do této sítě jakoby dostat v rámci nějakých hackerských útoků, případně přes, přes internet a tak dále. Takže decentralizovaná síť. A v souvislosti s touto rekonstrukcí byly vytvořeny další tři nové kamerové body, a to znamená dětské hřiště u třetí základní školy a dva kamerové body, které nám sledují jakoby sociálně vyloučenou lokalitu v ulici 1. Máje. V listopadu 2016 bylo zprovozněno také nové digitální oko v centru města na novém náměstí. Je to mobilní kamera, to znamená, že a nevyžaduje připojení přes optickou decentralizovanou síť. Takže přenos je tam, přenos je tam pouze přes GSM bránu. A tato kamera je pro nás velmi výhodná, protože. A jsme měli velmi omezený výhled na prostor pěší zóny a nového náměstí, to znamená jakoby centrum města. A tato kamera nám právě zabezpečuje pohled na tyto lokality, které jsme dříve neviděli. Je vyloučené, aby záznamy sledoval někdo za soukromým účelem. Budete-li mít ale opodstatněný důvod a požádáte o slednutí konkrétního záznamu, bude vám městskou policií jistě vyhověno. Musíte to však stihnout do tří týdnů. Poté jsou záznamy z datového úložiště Mazány. Za účelem kvalitního přenosu obrazu je jednou ročně realizována i údržba systému. Ta spočívá v čištění skleněných cylindrů. A jak vlastně probíhá samotná obsluha kamerového systému? speciální pracovník, který by obsluhoval pouze kamerový systém, tak ten tady vytvořen není. Je to jakási vize do budoucna, pokud se bude kamerový systém rozšiřovat, tak tato možnost bude přicházet v úvahu. Zatím kamerový systém je obsluhován jednou osobou, to znamená, že Městská, městská policie ve Štětí disponuje jedním, jedním operačním, který má na starosti v podstatě veškerou činnost, která se týče oznámení, zaznamenávání údajů a tak dále, mimo jiný teda i kamerový systém. Snažíme se ten kamerový systém využívat plnohodnotně, ale samozřejmě ne vždy se to jakoby daří. Ten kamerový systém má automatický provoz, to znamená, že kamery jsou nastaveny v určitých časových intervalech, kdy se sami jakoby otáčejí, ale je možno toto regulovat. To už záleží na situaci, která vznikne. Každopádně pokud je oznámení a místo události je v dosahu kamerového systému, takže v tu chvíli operační tu kameru se snaží dostat do místa, kde k té události teda došlo. Ale samozřejmě ne vždy, takže samostatného pracovníka, který by obsluhoval kamerový systém, zatím nemáme.